Já si to milu došel, dneska to bude tady ze Space Engineers a to z nové série Tipy, triky a vítám vás u mého prvního dílu a dneska si řekneme asi co takový pro začátečníky, kteří hodlají hrát Space Engineers a to bude dnešní téma, bude elektřina. Elektřina tady ve Space Engineers je docela zajímavá v tom, že se drží hodně reality a vlastně jako prakticky je podle reality. A to, že to vlastně tadyhle ve Space Engineers se vám hodně, ale hodně hodí fyzika a chemie, protože jako to uvidíte, tak možná už asi budete tušit proč. Protože, jak můžete všimnout, tak energie se udá ve vatech a ve hodinách. Jaký je mezi tím rozdíl? Vlastně teď je vlastně megawatt, to je maximální výstup, kolik může ta baterie vlastně dát výstupu maximálního na to, aby vlastně mohla napájet nějaký ty stroje, takže vlastně můžete maximálně dát na jednu baterii 12 MW a jakmile byste dali víc strojů, tak se ta baterie přetíží a ta energie vypadne. Kromě teda těch, jakoby, jak by to měl říct, kromě primárních věcí, jako jsou světla a myslím, že i senzory nebo tak něco, jako ty menší moduly. No. A jinak další věc je tady watt hodiny, ty se vlastně udávají, ty určují, kolik energie vlastně jako je za hodinu můžete spotřebovat, nebo no, no ani nespotřebovat, to tady vlastně, o to je takhle, moc to mění podle toho, jako jak to spotřebováte a můžete si dokonce i vypočítat, jakou spotřebu má třeba vaše základna, nebo jako je třeba za hodinu, nebo jakou spotřebu má nějaký váš stroj. A to pomocí vzorečku P se rovná U krát I krát malé psací T. Takže to takže vlastně tady nevím jako i v kolik voltů tady myslím, že je, to bych si musel podívat na Wikinu. To tady nikde nepíšou, ani prout. Ale jak si mi to je všimnou, tak tadyhle vlastně máte dokonce napsáno, abyste to nemuseli počítat, tak tady máte napsáno, že je plně vyčerpáno. Ve 4 dnech. To znamená, že i to vlastně co se mají, tak i ten čas, který tady je udaný, tak není herní, ale je to opravdu i čas jako v realitě. Takže opravdu Tesla základná, kdyby jsem nevyráběl jinak elektřinu a čerpal bych ji pouze jenom z baterií, tak by se ty všechny baterie vybily za 4 dny. Není to pro jednu baterii, ale je to prostě pro všechny baterky, které tady jsou. Těch baterií tady je ohromné množství. Jsem takhle, já nevím, jestli to je. Takže jsou asi někde skryté, ale je tady trochu víc těch baterek. A ty baterie jsou vlastně prošeny, takže ta hodnota je konstantní, protože jak to máte napsáno plně vyčerpáno ve 4 dnech, tak to je prošený konstantní, takže vlastně ať se podíváte do jakékoliv baterie, tak tam uvidíte prostě těch 4 dnů. Tak, my jsme měli baterku, v jakých jednotkách se udává, že se udává v těch watt hodinách a teď z těch wattech. A teďka otázka, jak si vyrábět elektřinu. Tak, pro začátečníky, já se můžu vymáčknout normálně, tak pro začátečníky je nejlepší solární panely. Solární panely jsou zajímavé v tom, že sice jsou nákladnější na výrobu, ale jsou dobrý v tom, že nemusíte schánět nějaký ten uran, abyste pohánili jaderný reaktor, což jsou ty dva, malý a velký reaktor. Ty jsou docela nákladný. A když se na to podíváme, tak si solární panely, tak tady můžete si všimnout, že to je ten maximální výstup 106,15 kW a jaka se si může všimnout, že ta energie je docela tady kolísá. Je to z toho důvodu, že vlastně ta pozice toho sluníčka se jakoby trochu mění, jako jenom asi mění, ale jako jenže tady si můžete i ten čas dokonce i nastavit, takže si někdy se vám třeba může tam se třeba nastavit to, že to sluníčko má, já nevím, třeba má trvat den a noc třeba 10 minut nebo třeba může trvat i jeden den. To záleží na vás, jak se to nastavíte v nastavení toho světa. Ale prostě jakmile tady máte teďto, jakmile tady máte ten maximální výstup, tak vlastně se tam takhle bude vám kolísat a bude se měnit v závislosti na sluníčku. Tak, to jsou solární panely. Takže vlastně solární panely jsou sice dobré pro začátek, že můžete si vyrábět nějakou elektřinu, můžete si dobít baterky a můžete pak pracovat, ale problém je takovýhle, že nejsou vhodný na přímý napájení, to znamená, že to prostě bude tečeno pohádně bez baterek. Což sice jde, ale nebude to tolik účinné a jakmile bude noc, tak on energie vypadne a zhasne vám celá základna. Což tady nehrozí, protože to jsou baterky, solární panely i reaktor, myslím, že.
No, takže vlastně nejlepší kombinace je aspoň ty čtyři solární panely a aspoň jedna baterka, a tím si zjistíte stabilitu jakoby napětí. Tak, tohle jsme měli solární panel. Dalším, vlastně dalším energetickým blokem, jak je to je napsáno, tak jsou ty jaký malý a velký reaktor. Malý reaktor je dobrý na to nižší napájení, když neděláte na tom nic moc extrémně složitýho. A vlastně malý reaktor vypadá takto. Takhle vlastně vypadá nuclear reactor a do toho se vlastně dává uran. Safran, nějaký drop, jo, performance is. Já teď to furt neopravili. Dobrý. Je to zatím, že vydáte se hrají v beta verzi, ale je dost hratelná, takže doporučuju. A jako sice sem tam nějaký ten bug je, ale co se týče jako hratelnosti, tak je na vysoké úrovni, a akorát jako sem tam nějaký ten bug se objeví, že jo, jenže to je v každé hře, ale jinak jako co se týče jakoby samotného konceptu a samotné hratelnosti a samotného prostě jakoby prostředí, tak je to hodně propracovaný, jak jsme to čemu taky ty odlesky, ty jsou sluníčko, ty si stíny, když se podíváte, tak je to hodně, hodně vymakaný. A zase nukleární reaktor, když se podíváme, a mám zapnutý krátek, tak proto mi to všechno běží i bez uranu, tak si můžeme všimnout, že maximální výstup je 15 MW. A vlastně ten reaktor se hodí na to, když chcete zasobovat ty baterky, když se ten dobíje nepřetržitě, tak je nejlepší ty solární panely vypustit, ty si můžou sice použít jako taková podpůrná zařízení, že můžou dobít baterku, pokud vám dojde uran, takže spíš asi bych volil tu kombinaci baterky, reaktoru a solárního panelu, což je nejvýhodnější. A vlastně nukleární reaktor se napájí uranem, to tak nepřekvapivě. A co je zajímavé, tak nukleární reaktor vlastně, no, ani ne překapě, ono to spíš je docela i logický, že když sem prsknete teď ten velký reaktor a do toho dáte uran a do toho taky, jako ve stejné množství, tak vy jste zjistili, že ten reaktor spotřebovává extrémně rychle ty uran, a jak jsem to všiml, tak má 300 MW, což je takový pro ty větší lodě, kdy potřebujete hodně, ale hodně elektřiny na to, abyste utáhli celou loď. A tady vlastně můžete všimnout, že ten malý reaktor má jenom 15 MW. Takže vlastně tady si můžete porovnat, že vlastně vlastně ty reaktory záleží, jaké chcete využít. Pokud máte hodně uranu, běžte do toho velkého reaktoru, pokud máte malou uranu a nepotřebujete tak zas tak moc elektřiny na to, abyste utáhli celou základnu, to kam stačí na to ten malý reaktor. Tak. Jinak tady ve Space Engineers můžete dokonce si tam můžete dát i ty mody, takže vlastně tady můžete pak třeba mít to jsou větrnou elektrárnu, můžete tady mít testy třeba, co je taky zajímavé, tak to jsem mod a taky znám, a taky hodně používám. A to jsou na testy okna, testy skla, jsou vlastně okna, tak na to je třeba mod, který vlastně dělá to, že ty okna vyrábí elektřinu, že to vlastně funguje jako okno a zároveň i jako solární panel dohromady. Jinak, to jsou LCDčka, překvapivě, to je to prostě, jak vypadají ty panely LCD. A to jsou, to je se oxygen generator a tady jsou nějaký ty stroje další. Jinak, to se bylo by to asi všechno a děkuji, že jste se koukali. Rozumějte like a odběr, pokud se vám to video líbilo. A můžete, když tak, napsat do komentů, co byste chtěli vidět jako příště, nebo co byste tady chtěli zlepšit, nebo třeba něco ukázat. A jinak o těch strojích si pak povíme i v dalších dílech, to se nebojte. A prosím, díl by to asi bylo všechno. Takže já se s vámi loučím a čau.